opěradla zadního spojeného sedadla lze podle potřeby samostatně sklopit. Nejprve se ujistěte, zda jsou přední sedadla dostatečně posunuta dopředu, hlavové opěrky jsou zcela spuštěny dolů a bezpečnostní pásy jsou správně umístěny. Tuto část spojeného sedadla sklopíte tak, že ovladač aktivujete tímto způsobem a sklopíte opěradlo. Druhou část zadního spojeného sedadla sklopíte stejným způsobem. K uvedení opěradel do původní polohy zvedněte opěradla, dokud nedojde k jejich zajištění kliknutím. Přístup k sedadlům ve třetí řadě získáte po zatažení za tento jazyček, sklopení opěráku na sedák a následném zvednutí sedadla do vzpřímené polohy. Jakmile se usadíte, sklopte sedadlo před sebou, poté si ověřte, že je bezpečnostní pás ve správné poloze a zvedněte opěrák do polohy, ve které se uzamkne. Zadní sedadla ve třetí řadě lze složit nebo vyjmout a zvětšit tak objem zavazadlového prostoru. Při sklápění sedadel si ověřte, že jsou pásy ve správné poloze a spustěte opěrky hlavy. Ze zavazadlového prostoru odjistěte západky a sklopte opěráky zadní lavice na sedák. Poté zatáhněte za tyto pásky a zvedněte sedák do vzpřímené polohy. Sedadla ve třetí řadě lze také vyjmout a získat tak více prostoru. Nejprve sklopte sedadla ve druhé řadě a poté ve třetí řadě. Odjistěte západky a sedadlo se uvolní. Nyní můžete vyjmout sedadla přes boční dveře. Pokud chcete sedadla třetí řady vrátit zpět, saďte sedadlo do háků v podlaze a zajistěte je těmito západkami. Dále sklopte sedák, dokud se nezajistí, odjistěte západky a zdvihněte opěráky. Sedadla ve druhé řadě vrátíte do výchozí polohy tak, že sklopíte sedák, poté si ověříte, že je bezpečnostní pás ve správné poloze a zvednete opěrák do polohy, ve které se uzamkne.